aktuální stav na atletickém stadionu hlavním je dokončeno fotbalové hřiště Výsev, který bude doplněn na jaro o nějaký vegetační startovací hnojivo. Pokud hned jak dovolí klimatické podmínky, dojde k pokládce umělých polyuretanových povrchů na hlavním stadioně, tudíž sportovní plochy budou dokončeny hned, jak to bude umožňovat počasí. Jinak se dokončuje a finišuje vnitřní část hlavní tribuny SO04. Postupně na to navazují dokončovací práce sektoru pro diváky jako označený objekt SO05, kde bude instalováno jednak vnitřní oplocení a také budou osazeny sedačky. Co se týká věže rozlučí, ta je ve stavu rozpracovanosti, tak tam už se finišují vnitřní záležitosti, bude se dokončovat velín, kam budou dovedeny ovládací prvky kamerového systému, osvětlení, světelné tabule, ozvučení. A jinak se podařilo postavit stožáry na osvětlení na hlavním stadionu s tím, že se čeká na umírněné počasí a dojde k osazení světlometu. Teď 1.3. dojde k přepojení na nové elektrorozvody a dalo by se říct, že tato část osvětlení bude provozuschopná, nicméně nás čeká revize a následná kolaudace. V rámci prací, které máme před sebou, tak jsou to objekty SO08, což je sociální zázemí, jednak pro sportovce na vedlejším stadionu tréninkovém, tak i sociální objekty pro diváky. Čeká nás osazení bufetu, osazení pokladen, rekonstrukce areálového oplocení a také oprava trafostanice, čerpací stanice. A řekla bych, že by to mělo být vše. Jinak práce pokračují v termínech. Předpokládám, že by neměly nastat nějaké větší komplikace.